Aktuality, turnaje, strategie, videa. Zlepšete svoji hru z www.pokerman.cz. Přišel na první Prague Poker Series, nechtěl jsem se to nechat ujít, je to první. Myslím si, že celkem jsem ve formě, jsem vyhrál od ČPT jsem vyhrál v onlineu nějaký ten turnaj, asi nějakých $5,000. Hlavně přišel jsem za zábavou, neděle nemám co dělat a nechtěl jsem být doma hrát online. No. Hlavně protože chodím hlavně teď poslední dobou na velký živý turnaje, protože jako na online mám moc čas, hlavně z toho důvodu, že přes den pracuju, takže večer spíš chodím někam takhle večer zahrát. No a k té přezdívce, co se mě ptali, tak z svýho času jsem hrál hodně cash game, asi během prvního půl roku, minulý rok jsem klubil na cashovce a tam jsem měl ve zvyku z začátku, že jsem vždycky, když jsem měl neporazitelnou kombinaci, tak jsem dal all-in, takže mě začali říkat nuts player, takže díky tomuhle to tam vzniklo. Já jsem sem dneska přišel, protože jsem vlastně sponzorovaný společností Bwin a přišel jsem je prezentovat na tomhle živém turnaji, který se hraje o 150 000. Vlastně moje smlouva o sponzorování začala někdy v říjnu loňského roku, že jsem měl docela online úspěchy na Bwinu a pak se mi povedlo dát i 3 finálové turnaje České pokerové tour. Vlastně od té doby mě začal Bwin sponzorovat a ta sponzorská smlouva pokračuje i v tomto roce a je uzavřená na celý rok. A součástí té smlouvy je právě prezentace Bwinu na těchto turnajích, které on sponzoruje a je partnerem. Takže minulý rok jsme začali s PP sérií, byli jsme trošku na vážkách, jestli spustit takovouhle velkou sérii, myslíme si, že se nám to povedlo, byl to velmi úspěšný ročník, vždycky se nám podařilo naplnit garanci, vždycky byl dostatečný počet lidí a myslím, že jsme přitáhli tu nejkvalitnější pokrovou elitu k nám do kasína na PPS. Pro letošní rok jsme připravili několik výrazných změn. První změna je znásobení garance ze 100 000 na 150 000 garantí, což si myslím, že je výrazná změna. Další strukturální změna jsou přidaný levely, aby se hrál trošku víc poker a méně gamble. A zkvalitnili jsme, myslím, že i ten časový průběh toho turnaje a vůbec celý ten turnaj. Jako další novinka letošního ročníku PPS je finálový free roll pro 27 nejúspěšnějších hráčů celého ročníku s předpokládaným price poolem 150 000 Kč. Zároveň bych chtěl poděkovat našim hlavním partnerům, a to je sázková kancelář Bwin a server Pokerman, který nám
umožnili a pomohli nám zpropagovat a provést tenhle turnaj tak, jako všichni vidíte a máte ho rádi. Takže dneska máme krásnou účast 56 lidí, momentálně jsme ve fázi, kdy nám hraje poslední dvanáctka. Myslím si, že z celkové špičky, která se dneska zúčastnila, nechyběl snad nikdo z pražských hráčů, bohužel většina z nich už vyletěla v prvních fázích, nicméně třeba Paštika se stále drží a já mu přeju, aby vyhrál. Přišel dneska na turnaj, který sponzoruje Bevin a přišel jsem sem za známýma a přišel jsem se sem podívat za mým dlouholetým kamarádem, který dlouho hrál pokra v cizině a teď přišel jsem si zahrát a jinak normálně hraju online, takže to bylo takové zpestření pro mě a trošku jsem si odpočal od online hry. Samozřejmě výborný, radost z výhry. Občas jsem se musel jako hrabat z takových prekérních situací, ale nakonec to vyšlo, takže pořád. Nějaký reálnější obrysy, to vítězství začalo mít tak zhruba ve 14-13 lidech, nevím přesně, kdy jsem vyhrál spin Jacky do S, takže to bylo štěstí a od té doby to začalo být, jako začalo vypadat, že by se to mohlo podařit.
aktuality, turnaje, strategie, videa. Zlepšete svoji hru z www.pokerman.cz.